Světoznámý festival, který v roce 2005 založil uznávaný jazzový kytarista Rudy Linka, se v hlavním městě České republiky konal od 13. do 15. července. Jsme tady na Staroměstském náměstí za polovině července a je to čas na tradiční Bohemia Jazz Festival. Bohemia Jazz Fest, úžasný festival, který letos slaví 10. výročí. Staroměstské náměstí bylo plné jazzových fanoušků, kteří si hudbu náležitě užívali. Praha 1 je stabilním podporovatelem a spolupořadatelem této akce, protože si myslíme, že tento druh kultury sem patří a hodláme v tom dlouhodobě pokračovat. Rozhodně to není záležitost jednoho roku, ale podpora Prahy 1 je stabilní a trvalá. Na všech open-air koncertech hrají světoví hudebníci na velkolepých středověkých náměstích. Všechny koncerty jsou zdarma. No tak my jsme začali včera a včera byl výborný Terence Blanchard a jeho E-Collective. Dneska večer je tady Earth, Wind and Fire a zítra tady bude Bill Frisell, jeden z nejlepších kytaristů na světě. Musím říct, že vlastně všechny ty umělci, co tady hrajou, jsou na té nejvyšší úrovni. Žádný rok jsme neodcházeli zklamáni a já jsem přesvědčený, že i letošní rok bude stejný. Vždycky před festivalem si řeknu, teď je to naposled, už to víckrát neděláme, ale pak začnou hrát a lidi začnou tleskat a člověk si řekne, ještě příští rok a to už je úplně naposled. Myslím si, že nejlepší obecenstvo existuje v České republice a myslím to úplně upřímně. Aneta Lednová, Televize Praha.